Za pokladem pevnosti Bojár se vydává další tým českých hvězd. A nikdo. Ale on vůbec není jednoduchý. Já nemůžu je šetřit nebude. Čekají je úkoly. Co to je za hnu? O kterých se jim ani nesnilo. Pevnost Bojár. A oni to zrychlili. To je strašně těžké. Premiérový díl v sobotu večer na Primě.